Takže mrkněte. Koukejte a vůbec. Zdarec bando, jedu s mladejma na výlet, jedu do Plas. Tak možná natočím něco z výletu, no. Lidi, jděte do Plas, je to bomba. Nevím. Jako lidi, sledujte to. To se jen tak nevidí. Ale nevím, kde je maminka teda, jo. Au. Ty jsou nádherný. Hustý, kejmo, hustý. Jo, Indiana. Jo, Indiana.